To vypadá, že jsi stála prostě před 5 minutama. To je, ne, prostě to, ten spolek na ty lidi dneska je čím dál tím menší, jako jo. Ale já bych chtěla poradit, jestli, že už může už takhle dnes mezi lidi vůbec. Ještě prosím tě, trocha pudru, to musíš zakrýt, to. No, tak ukáž, ukáž, počkej, počkej, ukáž, tak to dobrý. Tak, no. Ne, to jsou prostě kudy samý mluvy. Nevadí, dámy, já myslím, že můžeme začít. Takže, Hrko, pojď, tak, jedeme. Babka, rozsadčená kocka cukru po páté. No, můžeme to ostatnout. Já jsem jenom chtěla touto scénkou říct, jak strašně to mám těžký. Ale odlehčením dnešního dne bude, že, nebo odměna za to, že jsme se celý tým snažili, sice až po 2 letech, protože minulé 2 roky nám nepřáli, nicméně jsme tu a můžeme společně odstartovat 5. ročník dostančené kostky cukru. Já jsem strašně ráda, že jste přišli v tomto počtu. Z kraje jsme se báli, že těch týmů moc nebude, ale stalo se a přijelo týmu hodně. Vidíme, dětí je tady hrozně moc, za to jsme velice rádi. Já nechci tady dlouho mluvit, protože ten čas kvapí a víme, že některé týmy mají i jiné aktivity. Chtěla bych jenom připomenout, že jsme se tady sešli naposledy před 2 lety a v tu dobu se nám stavěl nový domeček, nový dům dětí a mládeže. Ten byl postavený a my do 2 roky se těšíme v nových prostor. Děvčata z našeho aerobiku trénují v našem tanečním sále. A tyto prostory teda využíváme víceméně jenom, když je potřeba ještě dotrénovat. Jinak, co je u nás nového, tak samozřejmě tím, že proběhly 2 covidové roky, tak to určitě mělo vliv na počty dětí. Ale děti se nám vrátily, ne všichni, my doufáme, že zbytek dneska nalákáme a že přijímu vás budeme moci přivítat našich edovních kroužcích. Já bych chtěla ještě jednu větu. Z našich dětí se nám stávají trenérky. Ať už je to Pernolí Čerpe, Martinka Maxová a vlastně letošní novice Lucinka Mátová. Takže velký dík, protože je to hodčina, která má dětem se předat a uvidíte sami, že trenérka je suprová. Příští rok se nám
na startu potom připraví Nelinka Kasáčková, která také bude trénovat naše děti. To byste rádi, že vlastně se stávají tyhle děti, které prošly Edwinovy kroužky. Tak a už je dost slov. Děti se nemůže plakat, dneska ne, tak jsem asi prostě, jak jsem stávala stvrděná, tak jsem naštvaná, je to dobrý, já to tady se nechám sférovat. Já bych chtěla představit Vítka Malého, on mi to teda zakázal, ale je to pan inženýr a je to pan učitel. Je to ostřílený moderátor a my jsme rádi, že to přijal naše pozvání a bude nás provázet tímto dopoledne. Já mu předám slovo a mám všem moc děkuji a přeji, abyste si tady dneska s náma všichni užili. Děkuju. Takže krásný dobrý den ještě jednou vám všem, kteří se dnes zavítali sem k nám z Budačic na pátý ročník dostančené kostky cukru. Jsem rád, že určitě vidíte tady nejen po levé straně, ale i po pravé straně plno lidí, plno tváří, které se těší, jak ty dětičky budou dneska tancovat, protože ze vás to všechno spočívá a díky vám tady dneska ty děti jsou. No a co na začátek? No, jsem učitel a myslím, že i tady možná moderování kostky práce s dětmi mě vedla k tomu, že jsem si řekl, že ta práce s těmi dětmi bude asi mít poslání do života, takže já doufám, že děcka si to dneska náhodně užijou, že hlavně nebude žádný zranění a všichni odejdeme s nějakými těmi drahými koně domů. Takže to by ode mě asi taky nadržná dobu všechno, ať to vydržujeme, ať nám to pěkně frčí, ať to jede. No a já poprosím, družstva jsou nastoupená, tak bych chtěl přivítat ředitelku Domů dětí a mládeže Jindřichův Hradec, magistru Ludmilu Štůfovou, aby nám přišla říct pár slov na začátek a nějak nám to hezky zahájila. Krásný dobrý den. Jsem velice ráda, že jsme se tady sešli v tak velkém počtu. Děkuji všem tanečníkům, tanečnicím, cvičencům, soutěžícím, ale i vám divákům po rodě a hlavně pořadatelům, že pořádali tuto soutěž. Jsem velice ráda, že děvčata i po té těžké covidové době nastartovali a pokračují vlastně v té nastartované tradici dostančené kostky cukru, takže za to pořadatelkám velké díky, že jsme mohli přijet. A vám přeju hodně štěstí a hlavně užijte si to tady na parketu. Nervozitu nechte někde na chodbě a rozbalte to tady. Takže přeju krásné dopoledne a hodně štěstí všem. Takže bychom vám zkázali výstavost za nám slova na začátek, potom nějaký malý prezent za to, že za námi takhle hezky přijela a že to s námi dneska bude trávit nějaký ten čas. No a nyní bych chtěl mezi námi přivítat i starostu města Večic, pana inženýra Karla Macku, jestli by mohl nám taky říct pár slov na začátek a slavnostně už to zahájit. Krásné sobotní dopoledne, já vás všechno vítám Večicí a mám obrovskou radost, že dnešek je Večicí strašně živo. Ať už je to tady ve sportovní hale, ať už je to na náměstí, kde probíhají farmářské trhy, ať už je to na silnici, kde vidí dneska cyklisti, férová snídaně před kulturním domem. Ale vidím, že centrem pro děti a mládež je dneska sportovní hala Dačice. A já moc děkuji pořadatelům, moc děkuji Domu dětí a mládeže, jak tady zaznělo, mají nový dům. A myslím si, že si ho plně zaslouží a dnešek je toho důkazem. Takže vás všechny vítám, Dačicí, závodníkům přeji, ať zvítězíte nejlepší, porodu prosím o to, aby byla spravedlivá a všem přeji, aby dnešek proběhl bez úrazu a aby jsme všichni odcházeli viděli s nádherným pocitem, že jsme si tu sobotu užili. Děkuji. Takže ještě taky pojďte pane starostovi za jeho slova a nyní vám rád představil týmy, které k nám dnes zavítali. Je to aerobik tým Lena Jindřichů Hradec. Podpoříme určitě potleskem všechny naše tanečníky, tanečnice.
jako další z týmu je například Dům dětí a mládeže Dačice. Mně se zdá, že jako začínáte mít málo sil. Nějak to stichlo, to tleskání. No. Dále týmy Itko Eden Jindřichův Hradec. Taky určitě zatleskáme. Tak se omlouvám. Jako další tým, nebo tým, který k nám zavítal, my jsme to měli ještě všechno, protože tanečníků je plno, tak nemůžu stíhat jenom číst po těch jednotlivých týmech, protože to bychom tady byli pořád potichu, takže něco do toho. Ještě Dům dětí a mládeže Jindřichův Hradec, Teďko Eden Jindřichův Hradec, Základní škola mateřská škola Bartuškova Třebíč. Celkově tedy týmy herový týmy na Jindřichův Hradec, Vítko Eden Jindřichův Hradec, Základní škola mateřská škola Bartuškova Třebíč, Dům dětí a mládeže Jindřichův Hradec a Dům dětí a mládeže Dačice. Tak, když už máme takhle hezky nastoupené týmy, tak bych tady rád přivítal i tu nejdůležitější část dnešního dne, a to je odborná porota, která bude hodnotit vaše výkony dnes tady na ploše, a to jmenovitě. Takže jako předseda poroty pan Josef Černota, bývalý vedoucí tanční skupiny Single. Další porotní, paní Martina Průchová, takže Lenka. Tady se střídá Lenka Průchová s Martinem Kutovou a paní Lenka Průchová je zakladatelka aerobiky Lena Jindřichův Hradec, takže ještě jednou počkej za to, že to je krásně. A dnes tady je za stolem porotců vidíte i Martinu Průchovou, která je tady certifikovaná aerobiková rozhodčí, hlavní trenérka a choreografka sportovního a fitness aerobiku v aerobik týmu Lena. Je dlouholetá závodnice a šéf trenér mezinárodního projektu Děti na startu, takže na to se určitě dneska taky můžeme těšit, taky zatleskáme. Jako další porotkyně je paní Kristýna Černotová, která je tady bývalou trenérkou tanečních skupin Single. Dále Šárka Dobrilová, bývalá trenérka aerobiku. Patří i paní Lenu Mužíkovou, která je rekordérka. No a o všechno, aby ještě správně dopadlo, se bude starat pan Martin Silvátka, který nám bude všechny výsledky zapisovat a stát u sebe.
Jako další dík, díky kterému dneska vůbec budete moc tančit, tak bych chtěl poděkovat panu zvukaři Lubošovi Jakubcovi a jeho věrné asistence Lucii Kameníkové za to, že mezi nás přišli a pustí nám hezkou hudbu k tanci, aby jsme se mohli bavit. Dnešní večer samozřejmě bude celý zachycen na video a o to se postaral pan Vladimír Čábel. Pokud by se nevýbo, že stalo nějaké zranění, snad jenom lehké, doufám, že nic se nestane, za stolem zvukaře je tady i zastoupení Červeného kříže, paní Anička Jakešová, za kterou neváhejte, dojít, určitě vám pofouká jakoukoliv modistku. No a samozřejmě velký dík patří i věrným pořadatelkám z řad rodičů, a to jmenovitě Iva a Kristýna Skupová, Eva Částková, Dana Šimánková, Nadia Doležalová, Petra Hruska a Jana Bláhová. No a vím, že toho je moc, ale ve poslední řadě je určitě ještě důležité poděkovat všem sponzorům, díky kterým dnes můžeme vůbec tady tu ostančenou prostě pořádat. A to jsou jmenovitě Město Dačice, Gaulic SRO Dačice, BNB SRO Milko, dále Pekárna Dačice, Jednota Jindřichův Hradec, konkrétně tedy Jednota Červený Vrch Dačice, Jemča Jemnice, Kores Strmilo, VHK Zdravíčí, Centrum Dačice, Technické služby Dačice, Restaurace Umaníků, paní Kolořitelka Janáková. Že to byly naši sponzoři, kteří se dnes podívají na finanční podpoře. No a poslední a krásné poděkování patří všem rodinám, kteří také přispěli finančním nebo věcným darem do dnešního dne. A to je rodina Bártů, Kolářová, Hlášková, Čitalová, Kupačková, Marková, Nojberková, Vyčková. Takže těmto všem, co jsem teď četl, všechno poděkování ještě jednou velký potlesk, protože bez nich bychom tady dneska nebyli. Tak a to by bylo tedy na ten začátek vše a ještě jednou moc rád děkuji, že jste přijeli, ale teď už vám budu se poprosit, aby jsme udělali takový malý rozchod a připravili se na první kategorii, která za malou chvíli začne. Takže určitě diváci podpoří potleskem a můžete se rozvědět.